Jsem velmi rád, že minulé komunální volby dopadly tak, jak dopadly. A myslím, že to bylo překvapení pro každého v tomto městě, jak ty volby dopadly. Jak říkají staří latiníci, vox populi, vox dei, hlas lidu je hlas bohů. Máme v našem městě dosti značný problém. A tím problémem, jak víte všichni, je naše městská nemocnice, která se nachází ve velmi tristním stavu. Protože je zapotřebí napnout maximální úsilí o to, aby se situace nemocnice vyřešila a zlepšila, navrhuji, abychom měli ještě neuvolněného místostarostu, který se bude zabývat výhradně a pouze, tedy i mimo jiné, problémy naší nemocnice. Neuvolněný místostarosta je členem rady. Kdyby byl jenom členem rady, tak má úplně stejné pravomoce vůči nemocnici, protože zřizovatelem vůči nemocnici je rada města a ne místostarosta. Zásadní rozdíl mezi tím je v odměně toho člověka. Pokud radní má 2900 měsíčně a pokud bude maximální částka dána neuvolněnému místostarostovi, který bude mít naprosto stejné pravomoce jako radní, tak za 4 roky se bavíme o nákladu 3 milion korun pro město. Ty zprávy, které se ke mně dostávají, jsou tak zdrcující. A jestliže se tady hovoří o tom, že člověk, který by měl část svého pracovního úsilí věnovat nemocnici, a mluvíte tady o nějakých statisících či milionech, to prosím je taková, s odpuštěním použiju slovo, taková mrňavost. Když si představím, že nemocnice dneska lítá v dluzích možná kolem 100 milionů, takového člověka, pokud se podaří alespoň částečně stav té nemocnice změnit, tak bychom před ním měli možná klečet na kolenou. A ne se tady bavit o tom, jestli mu dáme nějakou korunu nebo ne. Při volbě druhého místostarosty bylo odevzdáno celkem 15 platných hlasovacích lístků. Pan doktor Ervin Petrikovič získal 15 hlasů. Při volbě místostarosty bylo odevzdáno 21 platných hlasovacích lístků. Výsledek volby je následující. 6 hlasů Martin Horský, 15 hlasů paní magistra Renata Vaculíková. Při volbě členů Rady města bylo odevzdáno celkem 21 platných hlasovacích lístků. Následující počty hlasů. Inženýrka Zdeňka Nezbedová, 15. Paní doktorka Julie Prevazníková, 15. Inženýr Josef Ruml, 15. Magistr Jiří Žaloudek, 15. Při volbě starosty bylo odevzdáno celkem 20 platných hlasovacích lístků. Jednotlivé počty. Pan doktor Vlastislav Málek, 6 hlasů. Pan inženýr Jaromír Strnad, 14 hlasů. Mám pocit, že jsem zvolen hlavně díky neúspěšnému vedení minulých představitelů města. Vím, že na nás nečeká nic jednoduchého. Bude složité dávat některé věci dohromady, ale slibuji občanům našeho města, že uděláme všechno pro to, abychom své sliby splnili. Slibuji. Budeme pokračovat v úspěšných kulturních projektech, budeme realizovat smysluplné investiční projekty, tak, jak je připravovalo minulé vedení města. Chci z tohoto místa také říci, že budeme pokračovat ve všech právních a soudních kauzách, které minulé vedení otevřelo. A byl bych velmi rád, kdyby město v těchto kauzách zastupoval bývalý starosta pan doktor Málek. Budu o to usilovat. Za uskupení Žáslav pro všechny gratuluju všem zvoleným členům rady k jejich zvolení a k tomu, že se ujímají své funkce. A s tím souvisí i ukončení našeho působení na radnici, které je slušností uzavřít nějakým předávacím protokolem. Připravili jsme předávací protokol, který obsahuje všechny rozpracované akce, úkoly, dotace, aktuální finanční situaci, energetická opatření a vývoj kauzy daňového podvodu na skládce,
obsahuje i personální informace z městské nemocnice, návrh rozpočtu města a akční plán pro rok 2023. Tento předávací protokol je již dnes zveřejněn na webu a bude samozřejmě přístupný všem zastupitelům. My, opoziční zastupitelé, jsme připraveni spolupracovat, pokud se na nás někdo obrátí s žádostí o vysvětlení detailů podkladů, případně o nějakou spolupráci, tak samozřejmě se tomu jednání nebráníme.